Proč po některých potravinách prdíme? Výzkumy uvádějí, že člověk může denně vypustit do vzduchu i 2,5 litru plynů. Některé z nich vypouštíme pusou, je to třeba vzduch, který se dostane do žaludku s jídlem, a nebo oxid uhličitý z bublinkových nápojů. Ty, a omluvte mě možná za neznalost spisovného slova, takzvaně vyříháme nebo vykrkáme. Pak tady máme ale otvor na opačné straně trávicí soustavy. Tím vypouštíme nadbytečné plyny ze střev prděním. Odborně tomu říkáme větry a nebo flatulence. Jak vznikají plyny ve střevech? Lidský mikrobiom je pojem, který pravděpodobně zná každý z vás, kdo dnešní vyprávění se mnou poslouchá. Stěna tlustého střeva je obydlená obrovským množstvím druhů mikroorganismů, které ke svému životu potřebují potravu. Vše, co člověk nestráví v tenkém střevě, skončí na talíři bakterií nebo archeí. Z toho si jednobuněčné organismy tvoří energii, stavební látky pro sebe, ale samozřejmě také vytvářejí odpadní produkty. A zde je zakopaný zdroj plynů ve střevech. 74% střevních plynů tvoří vodík, oxid uhličitý a metan, které jsou konečnými metabolity obyvatel střev. Tyto plyny jsou ovšem zcela bez zápachu. Proč tedy prdy smrdí? Méně než 1% látek ve střevních plynech je zodpovědné za zápach. Podle posledních výzkumů se jedná o sirné látky, jako je sulfan, metantiol, dimetylsulfid, dimetyldisulfid a podobně. Tady si dovolím odbočku. Napadlo vás při poslechu, že jsem se musela splést, protože metan, kterým topíme, přece smrdí? Je pravda, že únik plynů ze spotřebišťů jsme schopni detekovat nosem, ale není to vlastnost metanu. Zemní plyn se cíleně odorizuje sírnými látkami, jako je etantiol, na který jsme velmi citliví. Samotný metan necítíme. Ale zpátky k větrům. Po kterých potravinách se tvoří více plynů ve střevech? Následky snědění zelí vám jistě nemusím představovat. Určitě se vepřok nebo zel nedáte, když jíte a máte v ten den rande. Zelí není ale jediná potravina, kterou si s nadýmáním spojíme. Jsou to i kapusta, fazole, hrách nebo cibule. Tyto potraviny obsahují speciální typ cukru, oligosacharidy. Jsou to řetězce složené z několika monosacharidů, jako je třeba glukóza, fruktóza nebo galaktóza. A když je spojíte dohromady ve správném pořadí, dostanete například rafinózu a stachiózu, právě specifickou pro luštěniny a další rostliny. Tyto cukry se velmi špatně tráví, je jich mnoho, a navíc jsou dobře prostoupené v buněčné stěně, té říkáme vláknina, která omezuje přístupnost našim enzymům. Ty sice některé cukry zvládnou rozložit na vstřebatelné monosacharidy, ale velká část projde dál do tlustého střeva. Tam už na ně čeká armáda mikrobů, která se na ně hladově vrhne. Čím více bakteriím chutná, čím více cukru jim pošlete, tím více nevoňavých plynů tvoří. A vy po té hostině musíte všechny plyny uklidit. No, sexy to není, ale takto vznikají větry. Kromě zmíněných oligosacharidů je významným tvůrcem střevních plynů také polysacharid inulin. Zkuste si dát jen trochu čekankového syrupu a uvidíte, nebo tedy ucítíte, co dokáže. Inulin je významným prebiotikem a v malých množstvích se doporučuje jako výborný zdroj vlákniny. Jak zmírnit nadejmání? Luštěniny dopředu namáčejte do studené vody a tu před vařením slejte. Ukazuje se, že snížíte obsah oligosacharidů až o 1/3. Případně existují na trhu tabletky, v USA se nazývají Beano, které si dáte před jídlem a enzymy v tabletce za vás cukry rozloží a bakteriím tedy už toho moc nepošlete. Nadýmání obvykle není zdraví škodlivé, jen to moc nepřeháníte. Je důležité se o vaši střední mikroflóru starat a krmit ji. Tak jí ty správné cukry naopak pošlete. Na závěr bych chtěla ještě dodat maličkost. V některých společenských kruzích se roznáší mýtus, že prdí jen určitá část lidské populace. Musím vás ale zklamat. Každý lidský jedinec více či méně prdí. Někteří jsou pouze dostatečně ohleduplní, aby plny vypouštěli, když zrovna není nikdo v okolí. Doposlechli jste až sem? Velmi si toho vážím. Pokud vás to bavilo a něco nového jste se naučili, sdílejte to dál.
Když více lidí uvidí, že nám věda pomáhá pochopit okolní svět a posouvá naše vědění, bude to jen dobře. Napadlo vás během poslechu něco a chtěli byste na to reagovat? Napište mi. V neposlední řadě, pokud byste mne chtěli i v mé práci podpořit finančně, koukněte se do mého e-shopu na webu Olinium, nebo mi můžete zasílat pravidelně malou částku na piki.cz. Veškeré odkazy najdete v popisku nahrávky. Moc děkuji.